Přeju krásný den, nebo večer, nebo kdy to budete poslouchat, a to nejen těm milým podporovatelům, které jsem tady zanedbávala už, mám pocit, od listopadu. Takže spěchám s nápravou a je tady takový malý inspirativní výklad, který se mi tentokrát tak hezky a zvláštně začal rozdvojovat. Takže je to taková poučinka, ve které se může kdokoliv, nejen ti podporovatelé, hezky najít. Tak, jsem sama zvědavá, pro koho to bude platit. Možná to platí víc obecně, ale vychází mi tady takový vzkaz pro všechny nebo pro někoho, že je tady čas osudových událostí. Čas, kdy se musíme rozhodnout, nebo kdy před námi je najednou více možností, než jsme si ještě před časem představovali. Prostě nějaká změna. No, pokud ano, tak co s tím, pokud jste v takové situaci? Pokud se musíte rozhodnout a nejste v té situaci tak úplně dobrovolně, spíš vám něco překazilo nebo přetrhlo plány, tak to nechte být, protože se zdá, že jakékoliv rozhodování se pod tlakem nebo takovým, že se do toho nechce, tak aby od toho byl pokoj, tak to by nemuselo být to pravé, protože ať tak či onak, vždycky by to byl asi kompromis, který by nepřinesl nic dobrého. Naopak byste si nějakým unáhleným rozhodováním mohli život zkomplikovat. Takže tomu dejme čas, protože tady je pak osmička holí, která ten čas potřebuje, protože se tady děje něco ve vnějším světě. Musí se něco udát. A pak ten výsledek k nám nějak přijde. Minimálně už budeme jasněji uvažovat, budeme vědět, co dál, budeme vědět víc informací, budeme mít víc sil, to je jedno, co se stane. Ale prostě něco se posune, vylepší a najednou zjistíme, že vlastně se můžeme rozhodnout docela dobře. Tak a pokud se stalo, že najednou máte víc možností, než jste čekali, něco vám tady přetrhlo plány tak, jako že vám tam přihodilo ještě další možnosti, tak říkám, směle vybírejte, tohle bohatě prostřená tabule, dost nečekaně. Ale může se klidně stát, že tam už je to řešení, které vás úplně naplňuje nadšením, které tam je neplánovaně. Tak to je možná to pravé. A nebo, ještě tady mám jeden pocit, možná pro někoho jiného to je informace, může se stát, že to řešení teprve přijde. Nyní nebo později. Ale ne zase tak úplně pozdě, jo? Je to, řekněme, v řádu dnů. A to bude to pravé. A nebo to je to poslední navrhnuté řešení, které k vám přišlo, které vám tu situaci rozstřelilo. No, kdo ví, jak, kde přesně se to řešení nachází, ale je tady jisté jen to, že něco to řešení zároveň odhalilo a natchlo vás. Nebo vás natchne. Tak to je možná taky dobrá informace. A ještě jedno malinké sděleníčko pro toho, kdo řeší vztahy, lásku nebo vážné úvahy nad tím nasměrovat sebe samého někam, kam ho to srdcem neskutečně táhne. To se může týkat čehokoliv. Práce, cestování, životního stylu, to je jedno. Tak tady, pokud řešíte tohle, tak je čas udělat nějaký krok, kterého se bojíte. Risknout, že budete zase zraněni, nebo zamotáni v té situaci nějak nepříjemně. Něčeho se bojíte, ale ten strach není na místě. Tentokrát totiž bude krok správným směrem. Máte překročit svůj stín. Možná máte před sebou dobré řešení, už ho i víte, nebo vás brzy napadne, ale brzdí vás strach, že to nedopadne, že to bude bolet, že nevím, co nevyjde. Ale pokud vyložně neopakujete starou chybu, nejdete hlavou proti zdi, a to byste tušili. Ale jdete na to s rozumem, jinak, rázně, inovativně, konečně po svém, a nebo vzhledem k té podobnosti hodně těch karet s tím novoluním v rybách, tak můžete ještě zauvažovat, co vás tam kolem toho napadalo kolem 22. 23. února.
tak tam by taky mohlo být dobré vodítko. Tak se toho vůbec nebojte. Pokud to něco děláte jinak, konečně lépe, tak, jak jste to měli vždycky udělat, tak se toho chytněte. Protože ať je na té druhé straně magnetu přitažlivosti cokoliv pro vás, tak vám takové rozhodnutí hodně uvolní krok a i kdyby ta cesta k tomu snu byla ještě hodně klikatá, tak minimálně teď uděláte první krok a už jen tím celý ten příběh rozhýbete. Což si myslím je to hlavní, o co tu jde. A ještě tam byly konkrétní tři jména, která teda nebudu tady říkat, ale budou ty malinkaté výklady pro ty konkrétní lidičky v popisku videa, takže si to rozklikněte tam dole. No a já všem moc a moc děkuju za podporu, za přízeň, za hezké komentáře, snažím se na ně odpovídat co nejrychleji, ač to není někdy tak úplně možné. Ale vždycky mě to hodně potěší a hlavně inspiruje a musím říct, že těch nápadů teď mám v hlavě docela dost, takže k ním sbírám materiály, energii, čas a podklady a jsem ráda za vaši podporu a jsem ráda, že si takhle hezky můžeme zpříjemňovat čas. Tak se mějte moc hezky a ještě jednou děkuju.